Dobrý podvečer, horký podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Martin Konvička. Pane docente, já vás tady u nás vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer, taky vás u nás vítám a dobrý večer všem posluchačům. Tak ano, protože my jsme v podstatě po Skypeu, takže jsem u vás doma po Skypeu. Jasně. Máme tady teďka návštěvu amerického ministra zahraniční Pompea a jak jsem se dneska dočetl, tak se hovořilo s naším ministerským předsedou, kromě jiného, i o energetické otázce. No a každého, kdo se trošičku zabývá tou politikou, no tak mu je jasné, že tady plédoval do stavbu Temelína, což bylo svým způsobem největší tender ve Evropské unii, tak asi to bylo na pořadu dne. Jak to vidíte vy, pane docente? Myslíte si, že tady bylo ještě něco, no samozřejmě bylo, ale jestli toto nebyla hlavní důvod návštěvy ministra zahraničí Spojených států u nás? Tak říkat hlavní důvod je asi příliš odvážné, protože u těch jednání jsme nikdo nebyli. A protože ten Pompeo navštěvuje i další středoevropské země, že ano, kdežto Temelín je otázka specificky česká. A jsou samozřejmě v těch, co my můžeme takhle laicky tušit, tak jsou v těch mezistátních vztazích jaksi stále konstanty, které se řeší pořád nezávisle na tom, kdo je zrovna ministerským předsedou v té které zemi a která tam vládne strana a podobně. A to je určitě ten zájem amerického Westinghouse stavět Temelín, že jo. A druhá věc ale jsou ty návštěvy těch ostatních středoevropských zemí. A tady to spíše nasvědčuje na jiný, řekněme, americký zájem. A zájem, který deklarovali už před několika lety v Polsku, že ano. A to je zájem na budování nebo upevňování iniciativy Mezimoří nebo Trojmoří. Trojmoří, ano. To jsou prostě dvě věci, které spolu souvisí a nesouvisí, protože Američani by určitě rádi stavěli Temelín, nebo respektive by rádi, aby to nestavěl nikdo jiný. A to bude zájem, řekněme, části amerických kruhů. A upevňování Trojmoří, nebo respektive upevňování bloku mezi Německem a Ruskem bude zájem jiné části amerických kruhů. A ten Pompeo v tuto chvíli nejspíš, to se tak dá odhadnout z těch komuniké různých, nejspíš musí zastupovat oba ty zájmy, že jo? Protože oni jsou částečně společné, že jo, a částečně ne, a nejsou ale v rozporu, že jo. A takže se dá celkem předpokládat, že tady za Temelín plédoval, ale současně Trojmoří upevňoval. A to hezky ukazuje tu složitost vlastně mezinárodní politiky, protože my bychom určitě vnímáme tak nějak, že aktivity na platformě V4 a okolí, na platformě silné středovýchodní Evropy, jsou jednoznačně v našem zájmu. No a dostupovat měli na někým, kdo to umí, a kdo není jaksi v konkurzu, je taky v našem zájmu, že jo? I když to ten Westinghouse, jak známo, není. Ono je to ještě pěkněji vidět, ta složitost tady toho gambitu, který je částečně ekonomický a částečně geopolitický, ještě pěkněji vidět na Polsku, na našich sousedech, kteří samozřejmě, stejně jako my, by pravděpodobně se rádi vyvázali z toho šíleného područí Bruselu, abych tak řekl, ale současně vnímají z historických důvodů mnohem ostřeji a vyhroceněji vnímají vztahy s Ruskem. Oni prostě Rusům nevěří a zase nemůžeme se v tom Polákům divit, vzhledem k tomu, jak se k ním Rusové zachovali po druhé světové válce, ale taky vzhledem k tomu, že spolu měli ty spory sahající dozadu 3-4 století. Jo? To je prostě český král nebo rakouský císař neměli nikdy s Ruskem takové spory, jako s nimi měl polský národ, jak s ním měli polští králové a ty spory pořád trvají. Jsou tam, že teď to zrovna vidíme v další zemi mezi Polskem a Ruskem. A takže i ta celá otázka V4, která by, my ji vnímáme trošku jako protibruselský blok, celkem asi správně, ale Poláci ji z mnoha a mnoha důvodů rovněž vnímají jako, co si budeme povídat, protiruský blok. Že oni prostě mají z toho Ruska celkem pochopitelné obavy.
A teď to musí vlastně plavat jak naše zahraniční politika, tak polská, tak pochopitelně americká. I když to si budeme povídat, naše zahraniční politika v ničem neplave, že jo, ta neexistuje, ale ta polská a americká se musí tady s těmihle věcmi nějakým způsobem vyrovnávat a nějakým způsobem v nich bruslit. To je asi tak zatím všechno. Já Možná bych mě se oponujte, nebo... vrátil, ne, já bych se vrátil k tomu Westinghouse. Víme dobře, že premiér Nečas nepadl kvůli pseudokauze Nagyová a jim kabelkám za 100 tisíce, to byl jenom takový Jistě, jistě. burel, takový spouštěč, ale on byl v Rusku, mluvil s Putinem a souhlasil s tím, když si prostudoval návrhy Rosatomu na dostavbu Temelína, to bylo v době, kdy byl vypsán tender, tak prohlásil, že daleko nejlepší návrh má právě, daleko lepší než Westinghouse a další, ta francouzská firma, tak má právě rusko-české konzorcium. No a padla mu vláda. To byl hlavní důvod, protože říkám, no a tender se kvůli tomu právě zrušil. V tom taky sehrál neblahou roli tehdejší ministr zahraničí, nevím, jak se jim mohl stát, Schwarzenberg, který prohlásil v podstatě, že naše republika vyčlenila Francouze z toho ven, byl z toho poprask, který určitě to pamatujete. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Tady zazněly návrhy v době koronaviru, pane docente, abychom přehodnotili naše závazky vůči Spojeným státům ohledně nákupu těch předražených starodávných a vrtulníků, které budou Američani ze své výzbroje vyřazovat. Já se ptám, zdali nejel plédovat i za tenhle ten Pompeo, za tenhle ten problém, když se to doslechli Američani, že bychom mohli odstoupit od té smlouvy s těmi vrtulníky, i když už jsem ne dokonce nějaké peníze dopředu poslali. Jak to vidíte tady s těmi vojenskými nákupy, kterému, o kterých jde Trumpovi především? No tak z vrtulníky konkrétně to nevidím samozřejmě nijak, protože jsem to nesledoval a ani prostě vojenské technice nerozumím, přiznejme si, ale ty vojenské nákupy a členství v NATO a podobně to pochopitelné samozřejmě jde. Trump potřebuje prodávat, že jo, aby jaksi dostal zemi z ekonomické krize a Trump se ale taky stahuje z Německa. Ono opravdu tohle jsou věci, kde jsme oba dva, přiznejme si to trošku na úrovni hádání z kavové sedliny, protože na té úrovni jsou tam teď všichni. Jo? Uvědomme si, že ty změny na tom západě takzvaném jsou momentálně tak rychlé, že cokoliv, co platilo před měsícem, před dvěma, platit nemusí. A že jo, mnohé naše úvahy, moje úvahy, úvahy našich společných přátel, vycházely tak nějak a pořád vycházejí z představy, že západní Evropa se bude, ten starý západ, ta stará EU, se bude rychle rozsypávat, že jo, bude tam sílit radikální islám nebo řekněme i další etnicky založené bojůvky, vidíme toho ve Francii a podobně spoustu, že ty země budou slábnout, budou čím dále méně spolehlivými politickými i obchodními partnery. A budou, protože chcípající kobyla kope, že jo, tak budou čím dál tím jaksi méně příjemnými partnery, abych tak řekl. Jo, že dneska, co si budeme povídat, ono z toho, z blízké spolupráce s Německem, Francií či Švédskem, už dávno dohromady nic nemáme, že jo, ty země se k nám chovají jako ke kolonii, ale pořád je příjemné tam jet a prostě jezdit tam na ty dovolené a na ty víkendy někam prostě do hotelu a užívat si toho, že jsme součástí toho západu, jako by s ním každý jeden občan. Ale to bude velice rychle, nebo takový předpoklad je, že se to může velice rychle měnit jaksi k horšímu a že ta atraktivita těch zemí bude klesat. A proto je třeba dělat politiku více azimutů, proto teď ne kvůli vrtulníkům a jaderným elektrárnám, ale prostě z hlediska úplně normálního občanského nebo respektive normálního obchodního života, že bude třeba dělat tu politiku více azimutů, hledat partnery a spojence a spolupracovníky jinde, opírat se o nejbližší sousedy, to je V4. To všechno jaksi dává
smysl, že jo. Jenže momentálně je ta situace tak rozmlžená, jo, že, co si budeme povídat, Spojené státy americké nejsou o nic pevnější a solidnější a spolehlivější a příjemnější země než třeba Německo nebo Švédsko po tom, co se tam poslední době děje. Že jo. Ty Spojené státy americké jsou, nebo jejich vláda, jejich špičky jsou momentálně v situaci, kdy zjevně nemají pod kontrolou situaci v zemi, kdy jsou ve stádiu jakési nevyhlášené občanské války a kdy nevědí, kdo vyhraje volby prezidentské, to se opravdu odhadnout dá velice špatně v tuto chvíli. A teď ta současná administrativa musí ukazovat domů, hlavně do Ameriky, že jo? Jakým způsobem, že věci pod kontrolou má, že nějakou politiku dělá, že ještě úplně neztratila ty otěže s rukou, že je schopna něco prodat, vyjednat, vyšmelit, jak se říká, jo, aby prostě jejich voliči je neopustili. Takže ta situace je velice nepřehledná. A až se sám divím, že se kolem toho dělá taková bublina. Jo. Já naprosto chápu ty Pompejovy důvody doma. Jo. Ukázat tomu vojenskému komplexu a těm energetickým firmám, že prostě jsou dobří, že biznis dál pojede, že vláda má své spojence pod kontrolou. To jako dovedu si představit, že fajn. Ale všimněte si, že o tomhletom se v našem tisku nepíše skoro nic, že nějaký analýzy té situace ve Spojených státech, co se to tam vlastně děje, jaká je úloha Pompea v tom domácím gambitu jejich, řekněme. A namísto toho vidíme, a to jste si asi všichni posluchači všimli, poslední tři dny je najednou zase Amerika náš nejvěrnější přítel, nejlepší osvoboditel, nejzaručenější spojenec, největší mocnost, záruka toho a onoho. Mm-hmm. Evropská unie, Německo a tak úplně zmizly, že jo? Tak tři dny jsme o nich neslyšeli vůbec. Skoro to vypadá, jako bychom byli 52. stát Spojených států a nikoli, nevím teď, která 17. či která provincie Německa. Jo? A toto trvá asi tři dny, pak to zase zmizí. Až to tak skoro vypadá, že náš tisk a naši komentátoři jsou vždycky nejvěrnějšími spojenci toho, kdo je zrovna na státní návštěvě, což je docela zábavné a bylo by fajn udělat tady nějakou, neříkám, že summit, ale nějakou schůzku 3-4 státníků, to by bylo zajímavé. Kdyby se v Praze sešli nějací 3-4 státníci, jak by ti novináři prostě nevěděli, který boty mají lízat. Jo? A teď by prostě fakt nevěděli, jestli mají psat lépe o brazilském prezidentovi nebo třeba o nigerijském prezidentovi. Fakt jako bylo docela dobrý jich tady pozvat víc. To by byl veliký zkrat, myslím, v mnoha mediálních hlavách. Ono v podstatě tak tam se jedná o to také, správně jste to řekl, že oni si potřebují Američani upevnit sebevědomí, které v očích světové veřejnosti hrozně utrpělo tím, co se to děje. V té v podstatě občanské válce to tam je. Já jsem nedávno četl, že dneska, myslím včera, že se zase někde mydlili mezi sebou a zranění policajti, že tam jsou a já nevím, co ještě. Jistě, to bylo Chicago pravděpodobně. Chicago, ano, ano, ano. Někdo teď možná se chytá za hlavu a říká, pro boha, jaká občanská válka, že při občanské válce se musí pohodovat, vířit bubny, střílet artilérie. Ale pozor na to, já trošičku odbočím, a je to taková záležitost obecněji politická, která vlastně hýbe světem, aniž bychom si toho všimli. Před několika málo lety americký evoluční psycholog, což je taková zajímavá pod profese na, řekněme, na rozhraní biologie a psychologie, Daniel Dennett přišel s tezí a krásně ji dokumentoval v knize, v odborné knize, že vlastně na země kouli, na světě, v lidstvu, setrvale klesá míra násilí. Teď si možná řeknete, jak to, vždy jsme měli druhou světovou válku a holokaust a Arvandu a válku v tomhle v Jugoslávii a ve Vietnamu a tam všude bylo násilí dost a dost, ale ono, když se tady tyhle ty čísla těch mrtvol prostě přenesou proti velikosti lidstva, jaksi lidské populace a trošičku roztáhnou v letech. Jo? Rwanda byla strašlivá, že o milion lidí, ale trvala prostě půl roku. Ale když se to prostě roztáhne na delší intervaly, takové, jaké jsme schopni v dávnější minulosti vůbec zaznamenat a spočítat, na desetiletí nebo tak, tak se najednou ukáže, ku podivu, že
Od té doby, co jsou to, jak si historici schopni měřit, nějaký vrcholný středověk nebo tak nějak, tak opravdu jakoby jsme se čím dál tím méně zabíjeli. Vím, že to zní zvláštně navzdory všem Hirošimám, ale prostě je to tak. Prostě středověká nebo raně novověká bitva měla mnohem větší procento mrtvých, kteří zůstali ležet. Když táhla soldateska a jak si vyplundrovala nějakou vesnici, tak bylo naprosto normální, nesprávné, ale prostě se to dělo, jo? Že v té vesnici nezůstala jaksi živá duše a to se jakoby děje čím dál tím méně. Vzpomeňte si nakonec na jugoslávské války, jo? Ta válka dokonce s účastí několika zemí a do některých z těch zemí se jezdilo na pláže k moři, jo? Na jiné místo, ale prostě jezdilo se tam. A nad Balkánem normálně lítala civilní letadla, jezdily vlaky, jo. Něco nepředstavitelného, třeba kdyby to byla 30-letá válka. Ne proto, že by nebyly letadla, ale protože ten provoz by prostě zanikl, jo. V celém širokém okolí by se prostě válčilo natvrdo. A úroda ničila a tyhle ty věci děly, jo. A takže žijeme jaksi, nebo války jsou paradoxně, tím méně násilné, čím ničivější máme zbraně. Ono to je logické, prostě nikdo se nechce pustit do toho úplně jaksi do použití těch nejničivějších zbraní a nejničivějších metod. A proto vedeme ty proxy války, jako byl Vietnam a jako je nyní Libie. Proto vedeme ty, nebo my ne, ale proto se dějí ty Majdany různé, což jsou vlastně pokusy zmocnit se nějaké země, aniž by do toho mluvila armáda kohokoliv. A z tohohle hlediska opravdu můžeme tu americkou situaci chápat jako občanskou válku se vším všudy. Jo, zabíjí se poměrně málo, ale majetky se rabují, existence se ničí, pověsti se ničí, že jo, lidi se likvidují mediálně a všelijak jinak. A jestli se to ještě... A ozbrojení jsou všichni. Jo? Jestli to bude dále eskalovat nebo nebude, to záleží na prostě neskutečném množství skutečností. Ale ta občanská válka taky může hrozně dlouho trvat, aniž by se příliš střílelo. Jo? Můžou se jaksi lidi, podniky, celá města likvidovat bez střílení, nebo relativně bez střílení. A toho jsme skutečně svědky, to se v Americe děje. A pak není divu, že ten Pompeo nebo Trump nebo prostě někdo z té jejich strany se snaží ukázat, že ty věci mají v rukou. Jo? A takhle já vidím tu návštěvu. Ono v podstatě něco podobného teď vypuklo v Bělorusku po prezidentských volbách, kdy konkurentka stávajícího a novozvoleného Lukašenka musela utéct do, myslím, že do Rigy utekla, protože se obávala o život. A jsou tam protesty proti tomu samozřejmě, tam okamžitě působí fondy George Soroše. Ale moje otázka zní jinak, pane docente. Lukašenko obvinil, že do voleb zasahovaly české neziskovky. A jestli si pamatujete, tak z Ruska byla vykázána svinským krokem neziskovka evropské hodnoty anebo Člověk v tísni, pana Pánka, Šimona Pánka, které tam byly zaprvé označeny jako nechtěné. Nežádoucí. Nežádoucí, přesně tak. A totéž teď prohlásil Lukašenko o těchto neziskovkách v Bělorusku. Myslíte si, že skutečně tyto neziskovky, které víme o tom, že jsou placeny nejen ze státního rozpočtu, ale i ze Sorosových fondů a norských fondů a americké ambasády, takže tam skutečně snažili se rozpoutat něco, jako byl Majdan v Kyjevě. Oni se o to snažili pořád. No, oni tam jaksi neustále operovali, že jo, a tím se vůbec netajili. A co si budeme povídat, když Člověk v tísni vznikal úplně na samém začátku, když vlastně, mluvím o raných 90. letech, když ještě slovo neziskovka, nic jsme nikdo neznali, tak už tehdy tam byla jasná linie, že jo, přes Štětinu, na to jaksi nadávání na Rusko a víme, že v Čečně se chovali proti kremelsky, řekněme to takhle, ono, proti rusky je možná zbytečně vyhrocené slovo, ale že oni byli jakýmsi takovým neustálým kritikem nebo šťáračem do kremelské politiky už za Jelcina, že?
A ještě se to zesílilo, řekněme, za raného Putina, pak teda v těch krizových místech nebo těch opravdu horkých místech Ruska na veliko operovat přestali a přesto se tam pořád snažili nějaké novináře zachraňovat a tohle a onohle, už si to nikdo nepamatujeme asi. Ale jisté asi je, že oni jsou na tom neziskovkovém trhu nebo v tom neziskovkovém biznesu je Člověk v tísni poměrně velký. To není, tady je třeba si jako sdělit posluchačům, že oni prostě nejsou malá ryba, ale oni jsou ryba mezinárodně, oni jsou opravdu globální korporace. Jo? Stejně, takže vlastně není pravda, že nemáme žádné velké a silné mezinárodní korporace. Jednu máme, že jo, jmenuje se Člověk v tísni, i když je teda placená pochopitelně odinut nebo vlastně z Bruselu a z amerických, teda sorošovských peněz. Jo. A takže bych se nedivil, takhle, bych se nedivil, kdyby některé důležité uzly komunikační a finanční toky opravdu pro, řekněme, pro ten americký deep state hlídal právě Člověk v tísni. Jo. Vemte si to úplně pragmaticky. Nemám proto samozřejmě žádný důkaz, jo, to, ale jenom říkám, že tady jsem nakloněn věřit Lukašenkovi ku podivu, protože vemte si to, geografická blízkost, že jo, malá jazyková bariéra, on prostě tu ruštinu zvládne, každý, kdo zvládne azbuku a umí trochu česky, a na rozdíl od Poláků, kteří jsou přece jenom vidět z toho běloruského hlediska, jo, je to ano, přece ano, ano, ano. Nejbližší soused, cokoliv se dá vyhledat, ověřit, najít zvonek, abych tak řekl, ten jazyk je ještě blížší, mezi, jo, ta polština, běloruština, než ta čeština, prostě, ale kdybyste byl nějaký superagent, tak tam ty Poláky posílat nebudete, jo, to je moc na ráně, to je prostě, jakoby vám do zahrádky prostě chodil na kedlubny nejbližší soused, jo, na to by se přišlo. Ale když to bude ten soused přes ulici a trošku za rohem, tak už na to nepřijdete, který to je a který vám tam jak se loupí ty kedlubny, jo, když to řeknu takhle jednoduše. Ale i na druhou stranu, jo, když bude chtít ten Lukašenko obvinit někoho, třeba i částečně neprávě, nebo třeba si není jistý, řekněme, tak říkám, dělají to Poláci, to je blbý, jo, to zase obvinujete toho nejbližšího souseda, ale prostě dělá to tamhle ten o dvě chalupy dál, to můžete klidně říct, jo, on vám prostě To se už tak neověří, je to takový prostě trošku dál. Nemáme tady třeba tolik běloruských zahraničních dělníků a rodin, jako mají v Polsku. Jo? My tady máme spíš ty Ukrajince, v Polsku je bělorusky hodně moc, takže to hledání bude těžší, to ověření bude těžší. Jako nedivil bych se, kdyby v tom čeští, nechci říct agenti úplně, ale prostě čeští dobrodruzi v barvách, jak si George Sereše byli. Jo? To bych se opravdu nedivil. Ale podstatné je, že tady zase máme ten stejný scénář. Že jo? Poražená strana neuznala výsledek voleb, ale všimněte si, že to je scénář, který už se dneska děje úplně pořád. Všude, jo, to už je prostě tak normální, že už nás to ani nezvedne ze židle, nebo nedonutí se probudit uprostřed noci. A je to zase hra, kterou samozřejmě rozehrála západní média a západní, jak to nazvat, prostě leftardi, prostě tihle šílenci. A oni to rozehráli v Americe, že jo? Oni to rozehráli tak v Británii kolem Brexitu, v Itálii, že jo? V takovýchhle zemích a když odhledneme zase od Běloruska, tak všimněte si, že rozehráním téhleté hry naprosto podkopali takovéto hladké demokratické předávání moci. Jo, takovéto uznávání fair play a pak fajn, teď jsme prohráli my, pak třeba prohrajete vy, nějak se to změní. A celou tu kulturně politickou válku, řekněme, mezi globalisty a nacionalisty, nebo globalisty a tradicionalisty, nebo jak to nazvat, posunuli do rovin, ze kterých bude velice těžké do budoucna nějakým způsobem vybruslit. A takže Bělorusko je jenom jakýmsi, nebo Ukrajina byla důležitější a tam jsme to viděli, že? Nejdůležitější ovšem bude situace v listopadu ve Spojených státech, kde obě strany vlastně už dnes oznamují, že neuznají výsledek, pokud prohrají. Ano, ano, ano.
Jo? A tak člověk by skoro řekl, tak se na to děcka vykašlete na nějaké volby, nakonec stojí to peníze, nervy a čas. Vykopejte si ty zákopy, rozdejte si ty kvéry a rozdejte si to rovnou, protože ono to tam směřuje, jo? Když obě strany říkají, my to neuznáme, my prostě půjdeme přes mrtvoly. Že jo? A teď máme takovou generálku toho jítí přes mrtvoly v tom Bělorusku, kde je samozřejmě situace maximálně nešťastná v tom, že to je chudá země, ale současně to byla, pozor, na rozdíl od Ukrajiny, relativně prosperující země. Aspoň z těch zpráv, které máme. Byl chudá, jo? Nesrovnatelná s bohatými zeměmi. Ale přece jenom tam nebyla taková ta výrazná chudoba, úplně prostě, která bere za srdce. Kolaps zdravotnictví se tam nekonal. Jo, lidi tam nějakým způsobem žili a fungovali. A zase je jim namlouváno ze strany západu, že teda když půjdou s tím západem, tak budou mít všechno to, všechno tu parádu, kterou vidí prostě na hlavní ulici v Krakově a Varšavě. Jo? Současně Lukašenko se snažil, co jsem informován, jakýmsi způsobem to hrát na obě strany, zejména v tom, že fungoval jako obchodní prostředník. Jo? Máme nějaké sankce proti Rusku, máme nějaké protisankce, že jo? A v podstatě Bělorusko existovalo na tom, že se tam to zboží, že se tam přelepovalo zboží, když to řekneme lidově. Jasně, ano, šlo to přes něj. Ano, že se tam přelepovalo zboží. Ale to přinášelo té zemi nějakou bazální prosperitu, jo? Prostě něco v té zemi zůstalo z tady toho biznesu nebo z toho zprostředkování biznesu. No a teď tady místo zprostředkování biznesu budeme mít, nedej bože, ale ukrajinský scénář s dalším schudnutím, s obrovskou emigrací lidí jak na západ, tak do Ruska. Pozor, protože když tam nebude práce a nebude jak žít, tak ti lidé si prostě vyberou stranu a je... Nebo není vyloučeno, že výsledkem bude další naprosto zničená a zbídačená země na rozhraní, řekněme, dosavadního západu a Ruska. A to je velice nebezpečná představa, protože pokud se mezi Evropou a Ruskem vytvoří takovýhle vylidněný a totálně zbídačený a kordon sanitér, taková prostě země nikoho, což už na Ukrajině máme, pozor na to, tak je velice snadné pak zahájit skutečnou válku. Jo, protože, rozumíte, to ano, nebude vypadat, ano, že válčíme se sousedy, ale válčíme tam někde v zemi nikoho, jo. Vlastně o nic nejde, vždyť je to daleko, ale ono to pro ty stíhačky, rakety a letouny vůbec daleko není. A to je představa, kterou si asi nemůže přát nikdo. Ono to v podstatě vůbec je rozmíchávano všude na světě. Vemte si, a ty sorošovský neziskovky působí všude. Teď se objevily informace o tom, že se protestuje na Dálném východě v Chabarovsku proti Putinovi vládě. Ty zprávy jsou velice kusé, já o tom v podstatě toho moc nevím. A vím o tom jenom to, že samozřejmě to tam zase rozvěžuje nějaká ta, jak to řeknu, pátá kolona neziskovek. Bůh ví, na koho ty neziskovky jsou napojené. Já bych vůbec nedal, bych se nehádal s tím, kdyby mi někdo řekl, že až tak daleko má prsty ty, teď nebudu říkat Soros, ale ty globalisté. Tak ono to ze západního pobřeží amerického není tak daleko. Jo? No, ano. To je jenom druhá strana téže země. A to okopávání toho Ruska je tady, ono se tady prostě děje. A teď se můžeme dostat takovým pěkným obloučkem na začátek vlastně, jak jsme mluvili o tom Pompeovi a Westinghouse. On prostě, řekněme, anglosaský západ, nebo ten starý západ, jakoby si pořád, my víme, proč to neudělal, ale jakoby prostě pořád si nedokázal uvědomit nebo rozhodnout se, jak vlastně vidí to Rusko. A jestli jako další normální, jaksi ekonomicky v podstatě liberální, jako další kapitalistickou zemi, takhle řekněme si to, která si dělá svůj obchod, má svoje zájmy, má nějaký průmysl, chce prodávat, chce kupovat, že jo, prostě zemi, jako je třeba Argentina, řekněme, jo. A nebo jestli ho pořád vidí jako toho totálního geostrategického soupeře,
říši zlá, že, o kterou je třeba zničit, porazit, hodit na kolena a podobně. A smutné nebo šílené teda je, že to Rusko zjevně by raději bylo tou Argentinou. Pozor na to, samozřejmě Argentinou s atomovkama, jak se říká, jo? Ale Argentinou, která může normálně s ostatními zeměmi obchodovat a fungovat a proti které není tady nějaká obrovská koalice neustále namířená. Že jo? A ten Západ jakoby v něm neustále chtěl vidět toho Černého Petra, jo? Nebo tu říši zlá, nebo ono to tady bylo i v 19. století. Jo? To Rusko bylo vždycky vykreslováno jako nějaká temná severská říše, jo? Strašidelná, zejména teda britskou propagandou tehdy. Jo? A pokud si Západ tohleto neujasní, tak samozřejmě tady ten konflikt neustále bude trvat. A ten Západ si to, nebo oficiální Západ si to zjevně ujasnit nechce, protože potřebuje toho nepřítele. Že jo? A zejména čím více se hroutí doma, tak tím důležitější pro ně je mít toho nepřítele, na kterého by mohli ukazovat a proti kterému by mohli směřovat propagandu, kterého by mohli používat jako záminku k nějakému pronásledování vlastních disidentů, vlastní opozice. K tomu všemu se to Rusko tomu Západu hrozně hodí. Ale současně tady tenhle pohled starého Západu na Rusko v zásadě nutí ty Rusy spolupracovat s dalšími zeměmi, s Čínou, s Indií, Brazílií, kvůli své obraně, kvůli své pověsti. A současně to ukazuje těm Číňanům, Indům, Brazilcům, Argentincům, takový zdvížený prst, jo. Pozor na to, když si na ty plutokraty západní, na ten atlantický svět nedáte pozor, dopadnete jako to Rusko, že jo. A z toho vlastně, to, že tady dneska máme de facto čínsko-ruskou osu s přátelskými vztahy k té ose ze strany, řekněme, Indie, Izraele, Jižní Afriky a dalších zemí, tak to opravdu není nějaká upěnlivá snaha Putina dát pod ruskou korouhev kde jakou zemi světa. Ale to je zásluha toho západního tlačení Ruska do kouta. To je třeba si uvědomit. Takže to, že dneska je Rusko nějakým vůdcem protizápadního, takové té třetí strany, jo? Když si vezmeme, kdybychom vzali za jednu stranu islámské země a za druhou západ, ten starý, a ta třetí strana bude Rusko a jeho spojenci, tak tohleto rozdělení světa fakt není ruská snaha a ruský zájem. Podívejte se 10-15 let dozadu, jestli Rusko dělalo nějakou prostě spolupráci s Jižní Afrikou a Brazílií a zjistíte, že ne. Že nejprve tady bylo znovu rozpoutání studené války ze strany NATO, že jo? A až pak se Rusko začalo diplomaticky a ekonomicky a po všech ostatních stránkách bránit. A my jako země středovýchodní Evropy jsme tady naprosto jednak na vedlejší koleji, ale jednak ve dvojím trojím ohni, protože jaksi naše propaganda, naši liberální demokraté, těm se velice hodí to Rusko jako nepřítel a tím pádem si nemůžeme jaksi připustit tu variantu, co když je to jenom další kapitalistická země, potenciální obchodní partner, která by ráda fungovala nějak normálně, ale když jim to neumožníme, když je budeme hnát do té defenzívy, no tak se holt budou chovat jako opevněná pevnost a budou se chovat i nebezpečně. Protože co jiného jim zbývá, že jo? No, taky tam je jeden důležitý aspekt a ten už tam je od poloviny 19. století, kdy si uvědomil ten rozvíjející se průmysl, že Rusko je neskutečně bohatá země, co se týče nerostů. A už od poloviny toho 19. století tam byly snahy proniknout a vidíme tam snahy, už tehdy tam pronikaly britské petroliářské společnosti. Aby tam... Tak to vždycky bylo. Ono opravdu je nesmírně bohaté, co se týče nerostu. Ale zase bychom se měli uvědomit, že to jsou safra jejich nerosty. No právě. No. Ano. A oni jsou zase, to třeba, já nevím, jestli si to posluchači úplně uvědomují, ale on totiž ten Bůh má takovou hroznou vlastnost, že někde dá, někde vezme, že jo. A Rusko je třeba neskutečně chudé, co se týče zemědělské půdy. Ano. Ta situace se teď s globálním oteplením trošičku zlepšuje, zvětšují se tam jaksi území vhodná pro tradiční zemědělství, ano. Ale každá solidní učebnice ruských dějin
začíná vysvětlením, že na Ukrajině sice je úrodná půda, ale velké riziko such, a Ano. dále do vnitrozemského Ruska, to znamená k Moskvě a k Uralu, prostě v tom jižním Rusku, je nejen sucho, ale i velké riziko třeba jarních mrazů. Jo? Že tam opravdu co 3, co 5 let, kam lidská paměť sahá, bývala veliká neúroda v Rusku jižním. Jo? A v severním vůbec se jaksi pěstovat nedá nic. Že jo? Takže ta země tímto způsobem, co si budeme povídat nějak, jo, to, co mají v těch nerostech, tak to mají taky, nebo to nemají potravinové bezpečnosti. Pořád je tam riziko jaksi nějakých výkyvů klimatických a podobně, na rozdíl třeba od západní Evropy. Další věc, jsou velice chudá země, co se týče, abych tak řekl, možností dopravy. Já vím, víme, že mají železniční magistrály a podobně, ale všechny jejich velké řeky tečou vlastně z jihu na sever. Ano, jo? Ano. A zatímco v Evropě už od středověku existovala síť říční dopravy a kanálu a podobně, a z jedné řeky do druhé se to zboží nějak dalo prostě dopravit na mulách nebo jak, tak v Rusku všechny velké řeky tečou vlastně na kolmo k těm hlavním směrům obchodu, jo, který byl vždycky východ-západ. Takže já jim ty nerosty nezávidím, jo? Prostě rozumíte mi, něco mají, něco nemají a jaksi dobrý soused sousedovi přeje to málo, v čem je ten soused prostě lepší, protože zase v něčem jsem lepší já, že jo? Ale v tomhle se Západ opravdu už v tom 18. 19. století neuměl chovat jako dobrý soused. On se nechoval úmyslně v podstatě. Když se podívejme, jak veliká byla intervenční pomoc britsko-francouzsko-americká při občanské válce, kdy tam se vylodili, na tom vlastně ve Vladivostoku se vylodili velké, opravdu velké síly těchto intervenčních armád. No ale současně ty síly jaksi nepomohly ani bílým, ani rudým, jo? Spíše, protože opravdové války proti rudým se nepustili. My víme proč, jo? Byli vyčerpáni první válkou a ano. Už vlastně neměli čím a tak, ale jenom vlastně tu občanskou válku prodloužili, že? Dali bílým naději, tím pádem ti bílí jak si bojovali více, že jo, o to horší byla porážka, dali rudým důvod být vseklý nebo mstít se a podobně, takže, ale to je prostě dávno, nechme to být a uvědomme si teď, že pokud ten Západ bude neustále do toho nešťastného Ruska kopat a vyskakovat, tak to prostě k ničemu dobrému nepovede. Jak si už proto, že ten Západ je strašlivě slabý vnitřně. Další takový téma, pane docente. Teď v současných dnech byl památní den romského holokaustu. Je den židovského holokaustu. Ale když spočítáme počty těch nešťastných obětí, tak nejvíc, naprosto nejvíc lidí, kteří zemřeli, a to ve obou válkách, první i druhé, byli Slovani. A já se vás ptám, pane docente, jak je to možné, že není pamětní den slovanského holokaustu? Vůbec no to já vám zase nepovím takhle jednou větou, ale možná to bude prostě tím, že máme takhle. Židé za prvé opravdu trpěli hodně nespravedlivě a bylo to otřesné a všechno. A za druhé mají hold dobrá public relations, že jo, public relations. Umí to prodat. Romové, tam bych řekl, že mají public relations nejhorší možné, ale zase se dá na nich ukazovat. Vidíte, jak jste zlí, ubližovali jste jim a ani si toho nebijete se za to těmi důtkami a nekonáte to pokání a tak. Kdežto Slované, pokud teda budeme pokládat, pokud tím myslíme v širokém smyslu, od Srbů až po třeba ty Bělorusy, tak Slované ty války nakonec vyhráli. Jo? Se strašně odřenýma ušima a podobně. A ono se ale vždycky lépe připomínají ty oběti, které prohráli. Jo? A to, že rozumíte, nechat se masakrovat a ještě vyhrát, to je to nejhorší. To se nesmí, že jo, v tom mediálním světě. Buď se máte nechat spořádaně zmasakrovat,
A nebo se nemáte nechat masakrovat. Podívejte se na nějakou kovbojku, jo, z Divokého západu, na nějaký prostě bečkový film. Ale když se necháte totálně masakrovat a pak vyhrajete, tak to jste vlastně ten špatný hoch. A zrovna to Bělorusko, to je tím známé, že jo, že to byla určitě oblast, kde bylo zapáleno, zničeno, vylídněno nejvíce vesnic vůbec, jo, ze všech i těch slovanských oblastí, tam to bylo horší než na Ukrajině. Ale takovýchhle oblastí, kde se za druhé války Němci dopouštěli netušených zvěrstev, takovýchhle oblastí je samozřejmě více, nemohu nespomenout Řecko, že? Ano. Kde jenom v tom kraji, odkud pocházela maminka, a teď možná se nějaký Řek zvedne a bude mi volat, že si to pletu, ale jestli tam bylo 50 nebo 80 úplně se zemí srovnaných vesnic, kde prostě nepřežil nikdo, jo? To znamená Lidice krát 50 nebo 80, nevím přesně. Tak to se dělo prostě v tom milém Řecku a taky podívejte se, vidíme někde den řeckého holokaustu? Nevidíme, že jo? A naopak vidíme, jak Evropská unie naprosto háže Řecko přes palubu v tom současném jaksi balkánském konfliktu, že jo? Ano, naprosto přes palubu. Tak teďka bych ještě, když jste nám zmínil to Řecko, tak jak byste, a jsme u mezinárodní situace, jak byste hodnotil vůbec ten fakt, že se tady někdo, mám teď na mysli představitelé Libie, prohlásí někde v cizině, že on je právoplatným premiérem Libie a Evropská unie, jak poslušný mopslík, ho bere jako v potaz, že to je, když v lidovém hlasování, které tam proběhlo, sice v omezeném prostoru, ale proběhlo, je tím šéfem Haftar. Tak co na to říkáte, že si ta Evropská unie vybírá jenom toho, kdo se jí hodí do krámu, bez ohledu na fakta? Tak to bylo vždycky, jo? Že různí králové v exilu, které podporovali různé podivné země kvůli svým zájmům, to tady bylo, kam paměť sahá, že jo? Opět. Ale my bychom si měli uvědomit, co jsou tady ty zájmy v té Libii a okolí, řekněme. A tady už je vidět, že ta Evropská unie vlastně je zase jenom papírový tygr. My jsme viděli její prvotřídní selhání na začátku koronakrize, že jo? Když si země tady kradly roušky a různě dělali podrazy nehorázné a Brusel dělal, že se neděje vůbec nic. A v té Libii máme to též, jenom je to v delším časovém jaksi horizontu a současně se nás to tolik netýká, takže nevidíme ten rozval těch jaksi unijních zájmů, že jo. Ale podívejme se na to zemi po zemi. Německo podporuje Turecko, to znamená vlastně toho exilového Libijce, že jo. Maličko je na té straně Německa ku podivu i Itálie, protože vidí v té Libii jaksi svou bývalou kolonii a chtěla by si tam udržet nějaký byť jenom nominální, jaksi tradiční vliv. Pak je tady Francie, která podporuje Haftára, že? Ano. A která tím pádem je donucena podporovat, nebo donucena, stojí na straně jaksi Řecka, které ale asi na celou Libii zvysoka kašlet, ale uvědomuje si, že vítězství Erdoána v Libii by ho zase podpořilo proti Řecku. Naopak, pokud se Erdoğan zaplete v Libii do nějaké války a nepovede se mu ta válka, tak zeslábne proti Řecku a bude prostě slabší na té balkánské frontě. Takže máme tady, nevím teď, kolik jsem vyjmenoval v zemi Evropské unie, 4, že jo, včetně Řecka. A můžeme přidat, jo, Bulharsko na řecké straně spíše a celá tady ta V4 okolí spíše na řecké straně a proti tomu teda Německo a jeho, jestli má ještě nějaké spojence, tak jeho spojenci jaksi na turecké straně. Takže Evropská unie, podobně jako v rouškové kauze, se tady ukazuje jako papírový tygr. A vylízají na povrch ty staré velmocenské zájmy těch zemí a ty zájmy jsou nápadně podobné tomu, co jsme tady měli jaksi v roce 1914. Ano, přesně. Jo? Ano, ano. Protože to je známé, že první světová válka vypukla právě kvůli rozporu o koloniální politice.
protože Německo nemělo kolonie, mělo něco malého, takže spoutalo válku. A teď to vidíme taky. Ale pojďme na další téma, aby jsme to ještě stačili. Dobře. Pane docente, jako před každými volbami, protože v podstatě máme, dneska máme 12. srpna, dokonce prázdnin, je to kousek, je to chvilka, než se nadáme, tak tady budou volby, krajské volby. Já jsem někde četl, že krajské volby jsou naprosto zbytečné volby a strany, které se do toho budou v podstatě jakoby angažovat, že to je zbytečná ztráta peněz a energie, protože krajské volby jsou z hlediska státotvorného naprosto nepodstatné a naprosto zbytečné volby. Jak to vidíte vy? To jsem četl na mainstreamu toto. No, pokud to bylo na mainstreamu, tak samozřejmě to byla snaha oslabit nemainstreamové strany. To je, neodpovídám teď úplně na otázku, uvědomuju si to, ale předeslal bych, že mainstream bude čím dál tím častěji říkat lidem, že volby jsou zbytečné. Jo? Protože vlastně je zájmem mainstreamu, aby nakonec volili jenom kandidáti a jejich rodiny. Prostě u nás není nějaký volební cenzus, nějaké minimum, takže když někde k nějakým volbám přijde jeden volič, tak ty volby budou platné, že? A můžeme tady potom tu zemi ovládat z hlediska jednoho, dvou voličů. Pak se podívejme, ale opravdu ty krajské volby k čemu teda jsou. On hlavní důvod vzniku a existence krajů, hlavně toho vzniku, to, čeho, Klausovy vlády po převratu krajské uspořádání zrušily a v zásadě asi věděli proč, protože tehdejší vlády se snažily o rychlou ekonomickou reformu, v dobrém i zlém, ale prostě měli nějakou představu, jak by to mělo probíhat a v tom by jim ty převodové páky, které tady za Komančů byly, že jo, ty okresní národní výbory a krajské národní výbory, ty převodové páky by jim v tom mohly všelijak bránit a ta reformní opatření, která řekněme trvala 5 let, by mohla trvat 15 let. Jo? Takže tehdy byly kraje zrušeny a oni byly v podstatě do našeho právního řádu nebo státního rámce vráceny okolo vstupu do Evropské unie. To je dobré si pamatovat. A hlavní důvod, proč to má být, prosím vás pěkně, milí posluchači, bylo rozdělování dotací. To se málo ví, ale určitě víte, že existují takové ty ROP, jo, regionální operační program, Severozápad, Jihovýchod, Středojih a Kyjočak, jak si jmenuje. A tam jde o to, že veliké množství evropských dotací, nevím teď kolik, ani jsem to teda nikdy nevěděl, kolik procent to je, ale je rozdělováno krajskými vládami, krajské úřady, nebo ne úřady, přes krajská zastupitelstva a krajské hitmany a krajské úřady. Jo. Takže hlavní důvod vlastně vzniku těch krajů bylo, aby to byl přesný opak toho, proč je Klaus jaksi zrušil, že jo. Bylo oslabit ty centrální vlády, aby ty skutečné finanční a korupční toky vedly někudy jinudy než přes centrální vládu a centrální parlament. Výsledek známe, že jo, a pamatujeme si ho, řekněme, z doby okolo roku 2008-2010, výsledkem byl vznik těch kmotrů krajských. Ano. V zásadě krajských jaksi mafí, to je moc silné slovo, ale krajských partiček, kde se střídalo pár vlád nebo pár stran u moci a kdy ti, kdo věděli, jak to v tom kraji chodí a kdo tam rozhoduje a kudy teče voda, tak měli faktickou vládu, ne nad tím krajem, to je silné slovo, ale nad těmi dotacemi a zakázkami a kdo bude stavět silnici a podobně. Rejžovali z toho. Ano, ano, kdo bude čerpat, že jo. A další fáze pak byla takový ten boj proti korupci a různé ty protikorupční iniciativy, která, což je velice zajímavé, těm krajským vládám tu a taky těm krajským kmotrům výkon té jejich moci zkomplikovala. Jo? Najednou bylo mnohem těžší přes všechny ty výběrová řízení a tyhle ty věci, najednou bylo mnohem těžší vlastně se toho rozdělování peněz zúčastnit. To, řekněme, zúžilo prostor. Ne, že by se kradlo méně, to kradlo se pořád stejně, ale méně se za ty peníze udělalo. Jo? Protože když se měla stavět cesta, tak bylo ještě méně jaksi firem, které by do těch soutěží a tendrů šly.
a ještě více právníků a auditorů a podobně, kteří kolem toho běhali. Z toho je to zdržování zakázek dopravních a podobných, které všichni známe, že jo, z každodenního života. Ale opravdu primárně šlo v těch krajských volbách od toho roku 2004, či kdy, jenom o to, kdo bude sedět u těch korítek a rozdělovat. O reakci na tohle, když to lidi začali zjišťovat, že to tak je, tak reakci na tohle bylo, a to máme poslední dvoje krajské volby jako výrazný takový projev dění, že vznikly takové ty krajské strany, že? A krajské koalice. Jihočeši a Severočeši. Nechci nikomu ublížit, ale a většinou jsou to Bčka velkých stran nebo tiché koalice prostě mainstreamových stran, které ale se tváří, že tady, že vždycky nikdy jim nešlo o nic jiného než o, já nevím, Severočesko, jo, jejich srdce bije na severu a známe ty slogany předvolební, že? A zase tam jde ale primárně o to přerozdělování peněz. Ano, ano. Přesto ale existuje několik málo agent, které ty kraje mají jaksi ve své gesci a kde by bylo možné dělat strašně moc a kdyby teda se v některých těch krajských zastupitelstvech lépe uplatnili, řekněme, naši lidi nebo patriotické strany nebo, jak to říct, jo, vlastenci, patrioti, opozice, jo? A to je zejména vedení školství středního a to je ku podivu to rozdělování peněz, jo? Protože peníze se rozdělují třeba i na kulturní a společenské akce, jo? Tohle dělá kraj. Možná si vzpomínáte na loňské vlastenecké setkání v Příčovech, kde jsem měl tu čest vystoupit a kde byli, já nevím, kolegové Jakl, tenhle ten Benjamin Kuras, Peťa Hampl a další, a kde vlastně to setkání bylo mírnou dotací podpořeno Středočeským krajským úřadem. Což neznamená, že Středočeský krajský úřad se stal podporovatelem Hampla a Jakla, jo? Oni určitě, o tom nepochybuju, podporovali bambilion, já nevím, motorkářských srazů a okresních poutí a všelijakých, já nevím čeho, jo, svazů chovatelů a tak. A korunka padla prostě i na tohle disidentské setkání, jedna korunka, jo, strašně málo peněz. Ale v tomhle ty kraje mohou něco málo udělat. Druhou věcí je, že to je možná hrozně malý vliv vzhledem k tomu, kolik se do toho musí investovat, jo? Jak je drahá ta kampaň, kolik to stojí energie a podobně. Takže jestli se mají strany jako, nevím, Trikolora, SPD, jestli se účastnit nebo neúčastnit krajských voleb, to je otázka opravdu ošemetná. Jo? Ono to je dvojsečné. Na jedné straně může účast v krajských volbách tu stranu posílit, přinejmenším v tom, že na tom kraji si vytvoří strukturu, organizaci, aktivisty, vygeneruje schopné lidi a podobně. Na druhé straně u tomu může poškodit, právě protože to úsilí a ten finanční vklad je obrovský a ta, když už teda budete mít těch pár zastupitelů, tak ten reálný zisk není moc velký. Zisk, ten politický zisk. Politický, jo? Ano, ano, ano. Jenom malá poznámka k tomu, ano, paní Alice Tomková dostala 50 tisíc dotací od krajského úřadu, ale prostě drobné, když se paní hejtmanka Jermanová dozvěděla, že tam, co tam bylo za lidi, tak musela ty peníze vrátit. Ano, to samozřejmě byl takový humorný, taková humorná vsuvka. Co k tomu tak nějak říct? Znovu, takových nějakých 50 tisíc dostanou kdejaci chovatele králíků. Tím nechci říct, že Hampl a Kuras jsou chovatele králíků, jo? Ale tím chci říct, že kdyby se ten krajský úřad choval zodpovědně ani neférově, řekněme, tak se nestará, co tam bylo za lidi. Jo? Ale prostě přineslo to do té obce společenský život, byla tam účast, použili se ty peníze tak, jak měli, to znamená, já nevím, na nějaké občerstvení a osvětlení a ozvučení. Měli posluchači 50 tisíc na takovou akci, to není nic, jo? Na to fakt za to si půjčíte tribunu a to ozvučení třeba, jo? To prostě na tom nevyděláte. Jo? A takže
na tom zase to ukázalo akorát tu zbabilost jedné hejtmanky, sílu médií, prohnilost společnosti. A blíží se nám přestávka, abych dal takovou řečnickou otázku. Kdyby se ti lidi sešli fakt na výstavě králíků, promiňte, že to byl, nebo na nějaké podobné akci a tam třeba diskutovali u stolu, tak jestli by vzali tu spolu teda, že? Tak jestli by vzali tu dotaci tomu Českému svazu chovatelů králíků nebo koho, nebo ne. Jo? Prostě v téhle zemi, tahle země je absurdistán jako Sourkov. Ale zdá se účastnit krajských voleb, to je fakt otázka složitější. Jak jenom malou zase poznámku a už poslední o tom. Ona to paní Jermanová vysvětovala tak, že byla žádost o dotaci na vysvěcení kaple. A takže na tu... No a vysvětlila se ta kaple? Tak, ale že tam právě ta se vysvětlila. Ale... No a to, že u toho byla tribuna a podobně. Tak a to tam... Jo, to, zase to jenom ukazuje, že paní Ermanová je blbá, že jo? No, a no, to je je. Všechno se to ukázalo. Přesně tak je. Jinak poslední takový problém před přestávkou. Pane docente, jedete tam letos do Příčov a budete tam mít referát. Já jsem vás nečetl nikde mezi vystupujícími na těch panelech. Diskuzi. Takhle, já jsem se tam taky nečetl a ono je to tak, že tam jsou v zásadě jiní vystupující než posledně. Snad tam nevystupuje ani Petr. Takhle jsem to jako viděl, ale já jsem už od začátku, úplně hodně od začátku avizoval, že tam nepojedu. A to ne kvůli referátu nebo nereferátu, ale jednoduše kvůli tomu, já jsem nebyl 14 dnů v terénu se studentama v Jeseníkách, Beskydech a tak pracovně. A že do té doby, kdy jsem pobíhal prostě po horách, spadly narozeniny mojí dcerky. Jo? A ona to má tak hloupě, nebo hloupě, má to hezky samozřejmě, ale ono je hrozně smutné pro malou holčičku, když má narozeniny o prázdninách. Protože nemůže pozvat ty děti z té třídy, které má ráda, jo, a z toho kroužku a tak, a sousedí taky nejsou úplně. Takže zatímco Anička z vedlejší lavice má 5. září velikou oslavu, tak rozumíte mi. Ano, a, ano. Jo? A já vím od svých, já mám narozeniny 2. listopadu, já jsem ten problém neměl. Ale vím, že prázdninoví spolužáci to, a taky vánoční, jo? O tom něco vím, protože moje manželka má narozeniny 23. prosince. To je teda hloupý. To je vyloženě pech, jo? Ano. Ale mít to na přelomu července a srpna je taky pech. Hlediska, když jste malej, jo? Když jste samozřejmě velký, tak je vám to, tak je vám to jedno. Jasně. A tak jsme se rozhodli, že uděláme takovou zahradní slavnost pro pár hostů, aby prostě neměla pocit, že její narozeniny nejsou méně než ty Aničky z vedlejší lavice. A spadá to na tenhle víkend. Počasí je nicméně, má být proměnlivo až škaredě. A tak si říkám, protože to fakt nemám daleko, že se tam možná zajedu tak nějak otočit, jo? Prostě přijedu, dám kafe, poplácám si s pár lidmi po ramenou a zase odjedu. Ale tohle je ještě otevřené a ku podivu je to jaksi v rukou všelijakých těch, já ani nevím, jak se jmenují, Aniček a Jarmilek, které a Tomíků, kteří tady jako se mají sjet a já tady mám dělat pořadatele narozeninové oslavy. Jo? Takže tady opravdu je třeba dát přednost rodině před spásou vlasti někdy, ale teď vám povím něco, čím si to míním vynahradit. Určitě chci přijet na dny rádia na podzim. Tam jsem nikdy nebyl a tam si říkám, že bych vynahradil tu neúčast v těch Příčovech. 12. září, velká dobrá. Jo. To ještě se domluvíme. Ale to jsem si dal jako socialisticky, svazácky, pionýrský závazek a prostě to pak nemíním dobře. To jste udělal dobře, protože máme přislíbeno skoro od všech hostí, kteří u nás vystupují, účast. Takže, pane docente, my si teďka dáme 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy můžete zatím psát SMSky a o 4:09 panu docentu Martinu Koníčkovi pokládat otázky naživo na známém telefonním čísle do studia Beta 731 720 756. A my si teďka dáme 4 hodinky písničky a ve 9 se budu doplnit těšit. Tekutiny. Doplnit tekutiny, přesně tak, je tady horko. A je po přestávce a já volám pana docenta Martina Konvičku, slyšíme se?
Slyšíme se a zrovna jsem tady našel, to snad se musím podělit, autor seriálu a knihy Hra o trůny, já nevím, jestli byste to znal, ale rozhodně několik generací českých jaksi seriálových diváků to žralo s navijákem. George Martin byl právě zařazen na jaksi blacklist Liptardu, protože citoval běložské spisovatele při předávání nějakých cen a komolil jména oceněných autorů jiné barvy pleti. Takže se jenom směju, protože tady se prostě ukazuje, že ta kulturní levice už si jde takovým způsobem po krku, že já nevím, jestli ten spisovatel patří ke kulturní levici, pro boha, jo, ale je to prostě úspěšný americký spisovatel, sedmdesátník podle ksichtu typuju, takže prostě musí být zničen, jo. Nejnovější zpráva z Echo 24, jo, takže ano, ano, žádná, ano, to je jasné. Žádný fake news. Ale ono tak to... už jsem jednou ucho pro vás. Ono to, pane docente, není všechno. Představte si, že oni už začínají ti BLM a ty podobné feministické lesby odsuzovat a chtějí vyřadit ze síně slávy Johna Wayna, Gregory Pecka a další tyhle ty herce pro machismus, že to byli jasně, mačové. Jasně, jasně. A další, možná jste zaznamenali, přichodit do posilovny je toxická maskulinita. No. Nebo vůbec sportovat, jako tužit tělo, jo, protože ano. Já třeba dopovím, co bych posilovně dělal, že jo, se svou chátrající postavou, ale přece jenom si občas dám pár klíků nebo tak, aby člověk se úplně nerozsypal. A takže to je toxická maskulinita. A úplně nejnověji jsem četl, kde si zase v mainstreamu, že táboření, anglicky camping, což samozřejmě zahrnuje všechny možné aktivity v přírodě, od čundrování na lehko, jo, až po v jízdu karavanem někde po autokempech a horolezectví a vodáctví k tomu. Takže camping prima rasistické pozadí, jo? To, co děláme normálně prostě u prázdninách na pláži, má rasistické pozadí. A do amerických přírodních lokalit, národních parků a podobně chodí málo černochů, protože kempingové vybavení je drahé. Jo? Rozumíte? Stán a spací pytel je drahý. Samozřejmě to, že všichni mají osmiválcové auto a Nike za $300, to drahé není, jo? Ale prostě spací pytel z bazaru za $15 nebo z nějakého aukra je prostě příliš drahý a rasistický. Takže prakticky všechno, co definuje, skoro bych řekl, civilizaci, a teď už nejenom západní, jo? Film, sport, pobyt v přírodě, knihy, že jo, jsou samozřejmě rasistické a je třeba to zničit. Mě to připomíná Koniáše a jeho tažení proti knihám. Navíc ono už je rasistické podle nich i to, že je Ježíš Kristus bílý. A dokonce se už uvažuje o tom, že se natočí film, kde to bude hrát černý herec s velkým čo. Jo, nevím, jaký je to herec, ale já taky tohle, ne. Znám, tohle náhodou znám, pane redaktore, když jsem jako dítko, já to často zmiňuji, s tatínkem a maminkou teda byl v Angole, táta tam pracoval v celulosce a jako budoval tam socialismus samozřejmě, jo, jak jinak. A byl to rok 79-80, ne, 80-81, vypukla solidarita v Polsku, podle toho si to dobře pamatuju. A taky to mám na štítcích pod motýlama ještě to datum, že jo. Yeah. Ale oni tam samozřejmě měli takové ty propagandistické politické billboardy, jako máme, jako jsme je znali od nás. Marx, Engels, Lenin a k ním ještě Agostinu Netu, což byl takový jejich Gottwald, jo, ten jejich revoluční vůdce. Byli tam čtyři, že? U nás to taky tak vždycky bylo, že jo, Gottwald, Marx, Engels, Lenin. Tak oni měli jenom svého místa. Gottwalda nahradili nějakým jiným Gottwaldem a ten Agustinu Netu byl samozřejmě normální Angolan, to zná černý borec, ale ti tři, aby se teda hodili do, aby apelovali na ten správný lid, tak byli nakresleni jako takový kubánští mulati. Jo. A byli fakt výborní. Jo. Nejlepší byl samozřejmě Lenin, protože ty šikmé oči mu nechali, ale pleť měl takovou asi jak Fidel Castro. Jo. A ty odulerty k tomu, že jo, ten Marx a Engels, oni se dali stmavit dobře, že jo, byli tmavovlasy a tak, ale prostě všichni měli takový odstíny jako Michael Jackson předtím, než se nechal vybělit, jo, yeah, co tam všude viselo po té Angole. Škoda, že tehdy
to tatínek na nějaký diapozitiv nevyfotil, protože s tím by se dneska dala dělat sláva na sociálních sítích. Tak jdeme na otázky. Dobrý podvečer. Chtěl bych se pana profesora zeptat na jednu věc z jeho oboru. Je to něco mezi sršnem a čmelákem. Má to tmavomodrou barvu a křídla modrá jako zakalená ocel. Už vím. Za 30 let jsem se s tím setkal poprvé začátkem leta na Slovensku a teď jsem zjistil, že to mám, že mi to hnízdí za barákem ve starém dřevě. Zajímalo by mě, co to je a jestli to hryže nebo štípe. Díky za odpověď, Marek od Pardubic. Marku, zdravím. Já vždycky, když přichází otázka z mého oboru, tak jsem takhle malinký. Jo, protože, co si budem povídat, hmyzu je u nás 25 tisíc druhů. A já sám znám malinký výsek, a to ještě blbě. Jsou prostě lepší entomologové, co si budem povídat. Ale tahle otázka se dá odpovědět snadno. Jmenuje se to drvodělka. Patří to mezi, pravděpodobně, u nás jsou 3 nebo 4 druhy, ale ta, která se momentálně šíří a expanduje, řekněme, k severu a západu, se jmenuje drvodělka fialová. Patří to mezi včely, samotářské včely. Drvodělka, protože si to dělá hnízda ve starém dřevě. Jo, larvy žijou ve starém dřevě. A dospělci dělají to, co každá normální včela, to znamená sbírají někde nektar a podobně. Med teda sice vyrábějí, ale jenom pro to potomstvo a maličko. Mají malá hnízda. A štípnout to může, jo? Tak jako každá včela. Ale to byste jí musel fakt strašně moc provokovat, dlachnit v dlani, ubližovat jí a podobně. Jo? Agresivní to není ani náhodou, naopak se vám to bude snažit vyhnout. Ale opravdu, samozřejmě, když tomu budete strkat nos nad hnízdo a dělat takhle něco. A jinak je to jeden z druhů, tak by vás to štíplo, ale prostě vyhněte se tomu civilizovaně, spořádaně, nic vám to neudělá. A je to jeden z mnoha druhů bezobratlých, nebo potažmo hmyzu, kteří se nám opravdu šíří v posledních 2 dekádách k severu. Jako středoškolák jsem to znal nejblíž, tehdy od Olomouce, nejblíž na Pálavě, Pavlovské vrchy, nejjižnější Morava. Moravu to okupovalo, řekněme, v minulé dekádě a ta cesta těch teplomilných druhů je jasná, ta je pokaždé stejná. To je taky zajímavé, že oni si nevynalezají nové cesty. Ono, to, když to dosáhne Brno, tak to jde takovou tou brázdou Blansko-Svitavy, ono se nějak říká, já si teď nepamatuju jak, a prostě od Svitav dál potom do Polabské nížiny. Stejně postupovala Kudlanka Nábožná, stejně postupoval Ohníváček Černočárny, stejně postupoval Modrásek Jetelový, jo? A takže teď nám to dělá drvodělka. Ta fauna se opravdu mění, opravdu se některé jižní druhy výrazně posunují do chladnějších oblastí a nejsou to jenom velké a nápadné druhy, ale na těch velkých a nápadných je to možné sledovat skoro s každoročním, řekněme, jo, skoro jako na mapě. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím pana Konvičku, tady je Martin Polanka z Depčic nad Vltavou a já bych se chtěl zeptat na věc, kterou jste rozebírali s panem Konvičkou minule, a to sice to prasácké blokování a mazání profilů na Facebooku. Tak pan Konvička minule naznačoval, že chystá s ostatními blokovanými přáteli v tomto směru jakési kroky, tak bych se chtěl zeptat na nějaké upřesnění, jako co v tomto směru hodlá podnikat, protože nedávno mi opět hnulo žlučí událost, která se stala Tomiho Borovi. A sice, že mu byl kompletně smazán YouTubeový účet, tak on už má sice opět nový, ale pochopitelně než opět nazbírá potřebné odběry a než to bude mít opět ten rozsah, jaký to mělo předtím, tak to chviličku potrvá, takže eurofašismus jede na plné obrátky. A pak bych měl dotaz na vás, pane Kapale, vy jste přednedávnem vedl takový soukromý průzkum ohledně kebabáren a jejich rozsahu všude možně, tak bych se chtěl zeptat, jestli toto ještě pořád zkoumáte, protože třeba konkrétně tam, kde já pracuji, což je Praha Prosek, tak tam v poslední době rostou kebabárny jako houby po dešti,
Jo, tam jsou tuším čtyři kebabárny v okruhu asi 300 metrů, jo, takže to je opravdu to. No, já vám řeknu jenom, že jsem si to nedávno počítal, protože mi to pořád píšete a voláte a nespočítal jsem úplně všechny, ale skončil jsem po celé republice u čísla, dopočítal jsem se 420 a to jsou, nejsou všechny, protože jsem to všechno nestihl potom probrat a dopočítat. Takže tyhle, já tomu říkám, že jsou to v podstatě buňky islamistů, které se nám sem infiltrují pomalu, abychom se na ně zvykli. A je to už, zpočátku to bylo ve velkých městech, ale dnes to, podle toho, co mi píšete, tak je to i na malých městysech, dokonce tam byl jeden mail, kdy mi napsal náš posluchač, že tam mají kebabárnu v městise, který má 1100 obyvatel. Takže se to rozšiřuje i na tyhle ty malá městečka a vesnice. Je to velmi nebezpečné. Tak teď, pane docente, vy k tomu, jo a ještě k tomu, Tomáš Okamura není sám, i nám, Svobodnému rádiu zmasali YouTube, tak jsme museli tvořit nový. Takže, pane docente, teď ví, prosím. No, možná jsem tady měl trošičku nějaké plány před měsícem, ale víte co, ono je léto a blbě se ty věci dělají, ale existuje nejméně dvě iniciativy, které tady jaksi úplně prozrazovat nebudu, skutečně protože to má být vypáleno. Ani jedno nějak nešéfuju, ale obou vím. Jedna by měla jít právní cestou a jedna takovou nějakou společenskou, ale samozřejmě já jsem před měsícem snil o tom, že jsme se někde zhromáždili, jo, a tak, ale to právě není lehké, když jste smazán, že jo, když prostě na ty lidi nemáte kontakty nebo máte stížené kontakty a podobně, ale rozhodně by se něco takového dalo podnikat až někdy v říjnu, jo, protože chápete, teď na to není úplně doba, teď je třeba na to především upozorňovat, mluvit o tom a navazovat prosím vás pěkně jiná spojení, jo, mít na lidi z vašeho okolí telefonní, mailové, jakékoliv jiné osobní samozřejmě kontakty. Protože to je přesně to, co ten systém dělá a dělá to úspěšně. Jo? My se tady teď divíme, ale iniciativa Islám v České republice nechceme měla svého času 150 tisíc příznivců na Facebooku. Já vím, zničeno, jo? A teď bych mohl jmenovat ty lidi jednoho po druhém, sebe, ale nejen sebe, kteří byli různě mazání, tohleto trestání, mazání bez výstrahy, mazání na věky, etc. Všimněte si, že už to zasáhlo lidi poměrně blízké mainstreamu, jako je bloger Bratříček, jako je redaktor Xaver, jo, že i těmhle lidem se to teď děje, oni se strašně diví, jak to a jak je to možné. Jo. A je to... Já samozřejmě jsem velmi zhnusen z toho, že se jim to děje. Současně se přiznejme, že jsem trošku otráven z toho, že jim to nevadilo dřív. Je to prostě snaha toho eurofašismu. Ten eurofašismus už vládne jenom represí. Jo. To, že ta represe je prostě jiná, než byla ve 40. letech, řekněme, tak to je dáno tím zmírněním společnosti, nebo jak to říct. Ale to, že vám někdo smaže fotky z přírody, které jste dával z výletu a ze kterých se fakt radovali vaši přátelé, i zcela nepolitičtí přátelé a známí a rodina a podobně, tak to je prostě odporný hnus. A svinstvo. Přesně tak. Tak já bych tomu jenom dodal, že já spravuju na Facebooku několik stránek už řadu let, a který mají teda úplně jiný název, než by čekali ty eurocenzoři. Jo, prostě nebudu teď říkat konkrétně, aby to ještě nikdo neslyšel, ale v podstatě úplně nesmyslný název, jako když je tma, tak nevidíš. Jo? A tam prostě sdílím ty všemožný prostě zdroje, jo, který prostě na mainstreamu prostě nenajdete. A včetně těch faktů o té prasácké cenzuře, jo, tak ať už na Parlamentních listech a nebo příspěvky od Peti Hampa a podobně, takže nevím, jaký to má dosah, protože nejsem nějaký technický velmistr, ale jako zatím to nezabanovali, nesmazali, takže jako šířím to, kde můžu, ale prostě... To samozřejmě, to je hrozně chvályhodné, dělat ty věci i, abych tak řekl, bočními nebo takovými trošičku méně viditelnými kanály, že jo.
ale já jsem si, to se přiznám, vždycky trošku zakládal na tom, že to dělám pod vlastním jménem, otevřeně, protože někdo to dělat musí. Jo? A to samozřejmě vadí režimu asi nejvíc, jo? Protože co si ten Sičák, Parchan, jeden dovoluje tady říkat ty věci zcela veřejně, že to je horší a to ten mainstream ohrožuje víc. Ale je dobře, že to děláte samozřejmě. No, protože jsem pamětníkem i večer, no, já samozřejmě taky rád nazývám věci pravými jmény a nerad se schovávám, ale tyhle ty stránky jsem si založil věci před 10 lety a tak mě napadlo, proč je nevyužít prostě k dobré věci. No, tak jasně, dělám, dobrý nápad, jasný. Díky moc a děkuji tak jo, za zavolání. Mějte se hezky a budu se těšit na velkou dobrou. Taky, tak jo, ano, naschle. Tak jdeme na další dotaz, abychom to... Dobrý večer, pánové, jeden názor, jedna otázka. Mám dojem, že další světová válka bude válka biologická. Otázka hostu. Jak jsou na tom včely s možným vyhnutím? Děkuji za pořad, Vojta. Pane bože, včely s možným vyhnutím. Zase strašně široká věc. Včela domácí nebo včela medonosná samozřejmě jen tak nevyhne. Čeho jsme svědky, je na jedné straně horší péče o ta včelstva, což zase souvisí, pozor, jakoby tím, že se včelařství trošku hodně zkomercionalizovalo, sjednotilo a podobně, současně je tam velký tlak na produkci, oni třeba nečistí tak často ty úly a podobně, tak jsou prostě větší ztráty. Jo? Mm-hmm. Jakoby my ti včelaři, ty včely trošku předojují, když to tak řeknu. Ale to, o čem se mluví, když se mluví o vyhynutí včel, nebo ta opravdová hrozba, jsou paradoxně ty ostatní včely. Jo? Ne tak ty medonosné, protože ty nakonec ti včelaři vždycky nějak zmedikujou, zachrání, zase rozšíří ta včelstva a podobně. Ale těch ostatních včel, to jsou stovky druhů. Říká se jim někdy samotářské včely. A jsou to již zmíněna drvodělka a pískorybky a maltéřky a jejich prostě osmie a jich prostě strašně hodně. A ty dělají v té reálné přírodě, v tom opylování, teď si to netroufnu odhadnout, ale třeba polovinu práce. Jo? Protože ne všechny včely, které kolem nás jsou prostě ty domácí. Ty divoké jsou většinou menší, takže si jich jako ani nevšimneme. A ty hrozně moc strpí prostě změnami krajiny. Od chemizace přes celoplošné sečení, přes mulčování příkopu, přes zástavbu kdejakého plácku, ale zase nevyhynou. Jo? To byla trošku mediální bublina před těmi 2-3 roky, že hmyz vyhyne. Jo? To není tak snadné, aby hmyz vyhynul. Ale tím, že jsou na tom obecně špatně, tak se opravdu může stát, že někde bude problém s opylováním. Jo? Pak se tam zase dovezou ty domácí, bude to složité, bude se to dotovat, jo? A tyhle ty věci. Takže nebojte se, včely nevyhnou, ale zejména těch divokých včel nejrůznějších druhů a typů nám velmi výrazně ubývá z krajiny. Je to větší úbytek než u denních motýlů nebo než u ptáků a je to znepokojivé. A co říkáte na názor, že ta příští světová válka bude biologická? No, na to neříkám radně. Takhle, my víme, jaká bude příští světová válka. Ta se prostě povede těmi lopatami a baseballovými pálkami, ta už se vede, jo? Ta už se prostě vede. Ta se vede. A naopak ta biologická, tam jsme viděli. Ne. I když já se fakt nepodepisuju tu představu, že covid měla být zbraň a podobně, ale na pozorování té situace jsme všichni viděli, jak je vlastně složité si s těmihle věcmi zahrávat. I pro ty generální štáby. A důvod je jednoduchý. Ono tím nejde mířit. Jo, ono tím nejde mířit a i to, že v dávném středověku se různě házely ty výkaly přes hradby a z jedné strany, z druhé strany a mršiny a trávily se studně a podobně, tak vždycky to byla dvojsečná zbraně. Jo? Prostě, když otrávíte studnu na území nepřítel, nikdy nemůžete vědět, jestli tam budete muset mašírovat za 3 dny s vašimi lidmi. Že jo? A jestli se toho vyžíznění vojáci nenapijou, když jim to zakážete, protože prostě se k ním ta informace třeba nedostane. A takže představa, že by generální štáby na veliko si rozjeli biologickou válku, tam fakt se tím blbě míří. A tam ještě biologie není. Tak jdeme dál. Zdravím, pane Kapale a pane Konvičko. Už hodně roků podle Kryla rejeme držkou v zemi.
Co máme dělat my, takzvaní obyčejní lidé, aby se něco změnilo? Radek Zimčík a Dana z Valmezu. My obyčejní lidé se především musíme co nejvíce stát, řekněme, nezávislými na systému. Vím, že to zní trošku hippicky, ale ten systém se řítí ke krachu. Jo? A vemte si, co se teď bude dít, že jo? Ztráty úspor kvůli inflaci, rostoucí tlak na pracovní sílu pod tlakem nezaměstnanosti, že jo? To znamená větší jaksi dojení a vyšťavování lidí a tyhle ty věci. A když teda nebudu teď mluvit o velké politice, ale o tom, co má dělat obyčejná rodina někde, tak to, co vlastně ta obyčejná rodina dělala vždycky, když se děly velké a špatné civilizační zvraty. To znamená rozvíjet samostatnost, své pomoc, takové ty své vazby, jo, vzájemné pomoci, vzájemné výpomoci, nemít prostě úspory v cenných papírech, ale v něčem trvalém, ať už je to půda, nebo zlato, nebo konzervy, jo, to trošku přeháním. Ale zkrátka, být schopný přežít a fungovat i ve špatné situaci. Hmm. To je první věc. A zase nás to letošní rok trošku naučil, nebo tam to připomněl. A druhá věc, vytvářet, o tom často mluví Petr Hampl a má samozřejmě pravdu, vytvářet lokální patriotické vazby. Protože, a to já hodně vytýkám, a nejsem jediný, řekněme i současným opozičním stranám, té vlastenecké opozici, my se musíme připravovat převzít moc. Vím, že to teď zní jako vzdáleně a že nemáme šanci a podobně. Jako moc ve smyslu, my se musíme připravovat umět vládnout. Takhle. Jo? Vemte si, že tady ta ODSka a ANO a Demblok opravdu mají v každé vesnici nějakého člověka, které můžou na tu radnici posadit a v každé firmě mají svého člověka a tohle se musíme naučit taky. A dokonce musíme být o krok vpředu, protože tady třeba se strašně moc mluví o Brexitu a rozpadu Evropské unie, vystoupení z Evropské unie. Já říkám zítra, Evropská unie už tady rok neměla být nebo 5 let, jo. Ale nevidím tady skupiny techniků, odborníků, expertů na všelicost, které by opravdu připravovali ten exit. Jak bude fungovat ekonomika, jak bude fungovat školství, jak bude fungovat doprava. A takže na tohle bychom se měli připravovat fakt na každé úrovni. A když budeme takhle připraveni, tak holt nebudeme překvapeni. Tak jdeme dál. K tomu se nedá co říct, to je pravda. Já bych jenom dodal, že by člověk si měl přečíst knížku Aleše Přichystala. Já jsem ji tady čet. Myslím si, že se to dá sehnat. Jmenuje se to Přežít nebo zemřít. A kde popisuje všechny možné a nemožné situace, které by mohly nastat a jak by se měli lidé připravit. A to ne jenom ti, kteří se hlásí k tomu preperskému hnutí. To jsou lidi, ty prepeři, kteří, je to počeštěné anglické slovo, já to říkám počeštěně, kteří mají doma zásoby trvanlivých potravin a vody a já nevím všeho možného, že kdyby teď vypuknul třeba blackout na 2 měsíce, takže oni přežijí. Na rozdíl od nás, kteří prepery nejsme. Tak ale tak... No, takhle, pane Kapale, zase aby jsme nestrašili, nebo tak. Ono je docela, já si dovedu představit, že ten rozpad a zvrat nebude tak strašlivě bolestivý, jako si představujou ty nejhorší scénáře, jo? Že to nebude úplná apokalypsa. Spíš prostě přestanou fungovat ekonomické vazby, zdravotnictví se rozvalí, spoje nebudou fungovat, myslím teď třeba rádio, jo? Budou výpadky různé, bude se to prostě všelijak přetvařovat, jo? A takže možná není třeba to úplně hrotit, ale prostě být připraven se uživit, postarat, pomoct sousedům, za to čekat samozřejmě, nebo vědět, nebo doufat, že oni pomohou mně, jo? Mít prostě kolem sebe lidi, kteří něco umí, od nasekání dřeva až po zašití rány, jo? A na druhé straně jsem trošičku optimista v tom, cituju teď kamarádku, že tenhle ten národ jsou prepeři skoro všichni. Na rozdíl, ani to nevíme, jo? Na rozdíl od národu třeba západně od nás.
teď mluvím o tradici táboření, chat, chalup, jo, to je vlastně ono. Mm-hmm. Ale i o takových věcech, teď se malinko pochlubím a bude to optimistické. Předloni jsme byli s autobusem studentů v Itálii a poprvé jsme na tuhle akci vzali i, řekněme, větší podíl, asi 7 nebo tak, zahraničních doktorandů. A to byly všechno zkušení biologové. A teď ti doktorandi, a jak to probíhá, že jo, někam se přijede a za půl hodiny, hodinu je nástup a tam se dělá zase nějaký program a ti lidi si musí samozřejmě postavit stany a prostě se o sebe postarat, že jo. A ten jeden kámoš, nebo doktorand, on byl z Mexika, on na to pořád koukal a říkal mi, hele, já jsem studoval v Mexiku, ve Spojených státech, v Irsku a v Německu a tam by ti studenti byli úplně ztracení. A tady za půl hodiny stojí tábor, všichni mají uvařené jídlo a normálně fungují. Jakého jsou věku? A já říkám, to je Tomáš 18 až 25, všechno možné. A oni jako chodili do nějakých polovojenských organizací nebo tak? A já říkám, ne, to jsou prostě normální Češi, kteří jsou zvyklí s rodiči a s přáteli a tak pobývat občas aspoň víkendově v přírodě. To se naučíš potom se o sebe postarat. Jo? Takže v tomhle jsem opravdu optimista, v tomhle my jsme jako průměrný Čech, je na tom nesrovnatelně lépe, než já nevím, průměrný Francouz. Jo? Mm-hmm. Ten Mexičan byl nadprůměrný, jo? Rozumíte, cestovali a dobrodruh a tak, ale prostě říkal, no jak to tady zvládají obyčejný 18-letý holky. Já jsem říkal prostě normálně. No. Jsou na to zvyklí z domova? Z domova, ze skupin přátel, ze středoškolských park, prostě jsme na to zvyklí. No. Tak mám tady další dotaz, taky zase zajímavý. Zdravý Vlastík ze Severní Moravy. Stručný dotaz na vašeho hosta. Kdyby pan Martin Konvička mohl aplikovat nějaký princip nebo chování ze života hmyzu na lidskou společnost, co by to bylo? Zdravím a přeji hezký večer. Jezus Maria, pane kolego, to je otázka šílená. Tím se zabýval kdysi ruský anarchista Kropotkin, který přirovnával lidskou společnost s oblivou k nějakým spolupracujícím včelám nebo mravencům a podobně. Kropotkin, ale Kropotkin, budu, to jméno znám. Já budu přízemnější. Fascinující je, když lovíte noční hmyz na světlo, že jo? Rozsvítíte někde halogen nebo pořádnou zářivku a máte tam nějaké plátno nebo trvalou past a pijete lahváč nebo tak, podle toho, jestli tam jste autem nebo ne, a oni ty můry k tomu světlu přiletí sami a sami se v té lapací nádobě zabíjí chloroformem. A to je přesně to, co dělá lidská společnost, když se jim prostě nabídne nějaký spasitel nový a nějaká nová reklama a podobně. A tohle to přesně, jako ty můry k tomu světlu, tak jsou lidi znovu a znovu přitahováni ke strašlivým pitomostem. Tak asi, abychom nebyli tak pitomí a nelítali na to lákadlo jako můry na světlo. Přesně tak. Protože by na nás mohl taky čekat chloroform. Přesně tak. V lepším případě jsou i horší jedy. Ano, ano. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale. Dotaci 50 tisíc na akci Příčovy v roce 2009 majitelka zámku vracet nakonec nemusela. Tak to je pro mě novinka. Formálně prý bylo vše v pořádku. Zdroj Příbramský deník z 8. července 2020 a díky za písničky o přestávce. Omládl jsem o 35 let, krásný songy. Hezký večer vám oběma, Vladimír Kostka, Praha. Tak já hraju písničky, které se mně líbí. A ty moderní se mi moc nelíbí. Jediná výjimka jsou písničky od Ortela. Ty se mi líbí. A proto hraju to, co se mi líbí. No a samozřejmě se to líbí většinou lidem staršího ročníku. Tak. Takže tohle je informace, že nemusela nakonec vracet. Já jsem četl jenom tenkrát na mainstreamu, že o to paní hejtmanka Jermanová požádala. Takže, že se dělala sbírka, aby se to zaplatilo, tak nevím. Prosím vás, to je zase pro ten mainstream typické. Jo, všichni to známe, že oni s oblibou publikují a nafukují a rozmazávají věci pro opoziční scénu nepříjemné. Víš, všechna ta moje trestní stíhání a obvinění jakýho čerta, kterých bylo snad 7, jo, ze všeho jsem byl vyviněn a když jsem byl vždycky obviněn, tak to byly palcové titulky, že jo? A když jsem byl vyviněn, tak nic, že? Rozumíte, to je přesně ono, takže ten cíl je jasný.
Oni chtějí ukázat, že ta paní Tomková bude za svou drzost potrestána. Když pak nebyla, tak z toho se neudělá titulek, že jo? To prostě by bylo... Jak by vypadal? Jermanova strašila zbytečně, jo? Nebo něco takového. A to ten mainstream nikdy neudělá, nebo když tak někde úplně na nejmenším písmem někde nad tiráží, jo? Tak mám tady další SMS-ku. Je to sice dvě takové dlouhé SMS-ky, nicméně to přečtu. Dobrý večer, snad dnes na mou SMS-ku dojde. Asi před týdnem jsem se seznámil s iniciativou Daniela Landy. Sestavil a jako petici do sněmovny tzv. Blanický manifest za svobodu 2020, kde lze podpisem podpořit protest proti omezování občanských svobod a práv v České republice, zejména slova a projevu. Lze se zapojit do 11. září. A teď tam je adresa, kterou uvádět nebudu. Pánové, seznámíte se s nimi také a podpoříte třeba i tuto provokaci. Přimlouvám se za to, Jirka z Pardubic. Než dám slovo panu docentu Konvičkovi, tak já se k tomu řeknu za sebe, já se k tomu nepřipojím. A já totiž kouzelníku Žitovi, Danielu Landovi, nevěřím ani pozdrav. Na toho příliš moc dobře znám i jeho názory. Takže celé tato akce, zaprvé ten jeho manifest je nic neříkající, tam není jeden jediný pořádný argument, je to takové jenom povídání, blábolení. Takže z tohoto důvodu já tuto petici nepodpořím a nebudu uvádět ani adresu, kde se může podpořit. Samozřejmě každý má právo se s tou peticí nebo s tím manifestem seznámit a přijmout si vlastní názor. Já jim to neříkám za sebe, já říkám, že jsem si to přečetl pozorně několikrát a podepisovat to nebudu. Tak to jsou silná slova, důležitá samozřejmě. Já jsem slíbil, že se s tím seznámím před tím zhruba měsícem, ale slyšel jsem právě hodně takovýchhle podobných referencí, ale aby to pro Boha nevypadalo nějak osobně. Ne, není každá, tak každá taková iniciativa, která nějakým způsobem podlamává tady tenhle ten blborežim, je samozřejmě vítána. Na druhé straně, aby to byla platná petice, se kterou se dá aspoň jít do parlamentu, tak musí mít na papíře, že jo, něco o tom vím, dvě petice jsem spoluorganizoval, které se aspoň na ten petiční výbor dostaly. A musí mít petiční výbor a tyhle ty věci. A není to prostě úplně sranda. A zatím jsem neviděl, že by někdo sbíral ty papírové podpisy. Takže internetová petice, předpokládám, že internetová, fajn, proč ne, ale bude to asi plácnutí do vody. Ale samozřejmě přeju organizátorům štěstí. O to zase jo. To já taky, ale máte naprostou pravdu, protože internetové petice jsou jenom jakási anketa bez jakéhokoliv vypovídajícího podnětu. Petice, která podle petičního zákona, u nás máme petiční zákon, tak musí být opravdu, má náležitosti, které musí splnit a musí být na papíru a musí se to donést. Proto se třeba nosí pod 50 tisíc podpisů na volbu prezidenta republiky a nestačí nějaké internetové petice, musí to být na papíře. A ono je teda zajímavé, a snad nebudeme tady napovídat liptardům, že petiční zákon je snad pořád ještě nezměněný z roku 91 nebo tak nějak. A kolegyně Wolfová o tom kdysi dávno mluvila jako o posledním demokratickém zákonu, který u nás máme. Jo? Že opravdu sice má tvrdé náležitosti, 10 000 podpisů s číslama občanek a podobně, ale pak to ten petiční výbor aspoň k něčemu zmocňuje, řekněme. Jo? Což spousta našich pseudodemokratických zákonů nezmocňuje nikoho k ničemu. Že? Ano, je to tak. Takže tady ta SMS-ka je ještě jedna. Dobrý večer k těm buňkám. Rozumíme kebabárnám. Měl bych návrh vytvořit na stránkách rádia mapu, do které by byla místa těchto islámských buněk, ale také mešit a islámských modlitebem, které také jsou buňkami páté kolony zanešena. Viděli bychom, jak to nabývá na síle a snad by to pomáhalo k tomu, aby se probudilo víc vlastenců. Za názor přezem děkuji, Jirka z Pardubic. Tak vážený pane Jirko z Pardubic, utvořit takovouhle mapu mešit a kebabáren, tak to by musel dělat tým lidí.
dát to do grafiky, zpracovat to. Svobodné rádio na to nemá, naprosto nemá kapacity. Nemáme tady nikoho, kdo by se tomu mohl na 100% věnovat. My máme tolik práce, že na tuto věc, která by nemusela být vůbec špatná, nemáme čas. Tohleto, ty mapy. Například, jestli jste viděl mapu Mešit, Modliteben, Německa, tak na tom pracoval tým 20 lidí 2 měsíce. A vy byste to chtěl udělat od lidí, když nás je tady, když jsme tady 1, 2, 3, 4, 5 a máme spoustu jiné práce, to není v lidských silách zvládnout. Martine, prosím. Ale, můžu? Ano. Kebabárny jsou samozřejmě obrovské svinstvo. Jo? Z mnoha důvodů a opravdu to, co asi říkáte, to říkám já už dlouho. Představme si, nebo můžeme to brát tak, že jedna kebabárna jsou 3 rodiny usazené v tom místě. Přes zelené karty. Jo? A nemusí to být rodiny z Maroka, stačí, že to jsou rodiny prostě přivezené z Německa nebo Rakouska, to už se potom nějak udělá. Jo? A to opravdu velké svinstva vidím dvě. Za prvé, že s nima musí spolupracovat městské a obecní úřady. Nebo ne spolupracovat, to je moc silné slovo, ale prostě přivřou oči, dají výhodný nájem, neposílají tam ty kontroly a podobně, protože zkrátka, jak to, že se užíví kebabář a ne, co já vím, český párkař, jo? To je divné, jo? Prostě na hlavní třídě kde jakého města, tam, kde bývala cukrárna, je dneska kebabárna, že jo? No. A druhá věc, která je velké neštěstí, ale opravdu velké neštěstí je, že tam ti lidi chodí. A teď jsem, ono zase to souvisí i jaksi s neakčností našich podnikatelů, ale ti prostě mají celý ten tlak nad sebou EET, hygieny a všechny ty věci, se kterým prostě ti kebabáři v tom umí chodit nějakým způsobem. A my víme jakým, jo. Oni jsou napojeni na vysoké kruhy v justici, že jo. Ta pardubická soudkyně, ježíš, teď si nesmou. Prostě mají velké zastánce hodně nahoře. Ne ten poslední kebabář někde v Kaplici, ale ti chlapíci, kteří řídí ty franšízy, kteří jim vyběhají ty papíry, dodají to vybavení a podobně, to jsou velké šajby v Mešitách s velkými vazbami na justici, na státní správu, na vnitro a podobně. To je třeba si uvědomit. Jo. A takže vlastně tím, že tam lidi chodí, tak podporují nejen islamizaci, ale v zásadě i ten nejhorší establishment. A jsou fakt sami proti sobě. My jsme teď byli v městečku, nevím, jestli má 1000 nebo 3000, ale je to prostě městy z Hanušovice, mezi Jeseníky a Králíckým Sněžníkem při horním toku Moravy. A jediný otevřený kvelp s jídlem, řekněme, takhle neděli odpoledne, kebabárna před Penymarketem, teda, takže obchod byl otevřený taky. Hned vedle romská mini čtvrť, 20 domků, jo? A kebabárna obklopená romskými dětmi, které si tam prostě s velikou chutí dávali ten kebab a tu kakolu. Jo? Je to velice smutné, protože reálně to, co tady přinášejí ti kebabáři, je naprosto v rozporu s tím, řekněme, romantickým nebo s dobrým, já nevím, jak to říct, veselým na tom romském žití, že jo? Protože s kebabem jednou, nedej bože, ale kdyby se jim tomu dal volný průběh, tak přijde žádný tanec, žádná hudba, žádná holka vládnoucí v rodině, jo? A takže když jsem to tam viděl, tu nepsanou koalici v podstatě, teda kolem té kebabárny, ale když jsem prostě viděl, u koho oni mají úspěch, jo, tak jsem si říkal, ach jo, a nikdo jim to neřekne a prostě je to fakt vina těch měst, protože ti mají ty páky, jak tohle to nekalé podnikání, protože opravdu se děje, protože jsou kartely, jo, nepsané, jak tohle to nekalé podnikání alespoň brzdit. Protože máte naprostou pravdu, je to jenom na městě, protože ten někomu patří, ať je to soukromník nebo městský, ale je to jenom na městech, aby dovolila nebo nedovolila toto podobné podnikání. A že to je velká mafie, která tomu vládne, o tom vůbec není pochyb. To je pravda. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Pane Korbičko, nevím, ale teď mu nejdřív telefon, protože už jsem vzal několik SMSek. Tak dobrý večer, slyšíme se?
slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana docenta Konvičku, Pepa ze severu. A teď se dostáváme právě k tomu, jak jsou důležitý ty komunální volby, protože zrušíme ty kebabárny. No, teď jsme se vlastně k tomu dopracovali a chci poděkovat za krásný povídání a přeju hezkou dobrou noc. Naschledanou. Taky přejem dobrou noc, naschledanou. A je to pane Konvičko, je to pravda na konec konců, že to je na těch obecních zastupitelstvech. Jenže teď budou volby krajské. Teď budou volby krajské. Budou krajských. Ano. Ty komunální budou za dva roky, že jo? Ano, ano. Tak jdeme dál. Tak to... Dobrý večer, pánové. Pane Konvičko, nevím, ale Česko už dávno není zemí lidí všech řemesel a tudíž soběstačnost v době nouze je otázkou. Nicméně jsem neskonale smutná z toho, jakou máme vládu a čecho-čobolského premiéra, který líbá židovský prsten a americkou řeď. Děkuji za názor, Monika. Tak on líbá každý prsten, který, ze kterého jak si kouká nějaký profit pro něho. Jo? A všimněme si ale opravdu jedné věci, že tím, že ten náš premiér je takové trošku, řekněme, lakomé máslo, nebo jak bych to řekl, tak ho opravdu lze tlačit do některých postojů, které jsou, řekněme, pro tu zemi vhodné. A opravdu on půjde za tou větší silou. Takže nezbývá, než být tou větší silou, ne než premiér, toho vem čert, ale být větší silou než třeba Demokratický blok, být větší silou než STAN, být prostě větší silou než ty úplně nepoužitelné a nemožné strany a uskupení. A to je samozřejmě hodně práce a hodně námahy a není to vůbec jednoduché v situaci té, řekněme, totální blokády médií a dehonestace lidí a podobně. No ale nic jiného nám dlouhodobě nezbývá. Tak a teď je poslední otázka, kterou já se omlouvám, že nestihneme všechny, takže poslední otázku řeknu tady odsud ze studia MOU. Pane docente, co říkáte tomu, že mnoho lidí, kteří se označují za vlastence, tak ze známých důvodů, teď to nebudu rozebírat, ale mně ty důvody jsou jasné, jedná se o peníze, samozřejmě, peníze hledej až na prvním místě za vším. Takže tyto takzvaní vlastenci nenechají v poslední době jednu jedinou příležitost nevynechají, aby si nemohli kopnout do jediné vlastenecké a národovecké straně ve sněmovně, a to je SPD. Ať už se jedná o Jiřího Černohorského, anebo i o Žarka Raptora z TV Raptor. Já jsem na internetu, na Facebooku úplně s úžasem četl to vyložené duševní zvracení obou těchto lidí, kteří se hlásí k vlastenectví. A já vím i důvod, protože zkrátka nedostali to, co od SPD čekali. No, to je, na to, že máme minutu do konce, tak je to, tak odpověď, obávám se, přetáhnem. Nevadí. Především, ti lidi jsou hodně různí. Jo? Nečekejme, že Černohorský a Raptor jsou nějací moc, přicházejí z různých světových stran, abych tak řekl. Ale ta základní kritika, o tom jsme vlastně mluvili, jo? Že ta strana, když je právě proto, že jediná je v parlamentu a má ty prostředky, tak všechny takové strany všude kolem nás, ať je to AFD, ať je to PIS a podobně, se v podstatě snaží jako kvočna zhromáždit ty různé aktivity kolem sebe. A aby prostě ten opoziční život kvetl a fungoval. A to je hrozně důležité ne pro tu stranu jako takovou, ale nebo pro ty raptory, když to tak řeknu, ale to je hrozně důležité právě proto, aby ta strana jednou mohla budovat tu moc, jo? Protože to, že bude mít tam 6, 10, 12% parlamentu, je výborný, to je fajn, ale pokud nebude mít svoje lidi, svoje spolky, svoje klubovny, svoje týho čerta, všechno možné, opravdu v každém městě jsou, tak tu moc nikdy neuchopí, jo?
A já vidím aspoň tu Žarkovu a Měšťanovu kritiku, že jde z téhle strany a je správná. Jo? Protože je tady prostě skupina nebo strana, která má ty prostředky, a pak jsou tady různí pořadatelé koncertů a podobně, kteří je nemají. A ta strana by měla, já neříkám platit skupinu Ortel, jo? Ale opravdu by měla skrze ty prostředky ten opoziční život nějakým způsobem podporovat, stimulovat. Protože, to si uvědomme, všechny ostatní partaje to dělají. Jo? A když teda nebudeme mluvit o nějakých penězích pro Raptora, tak si uvědomme, co je bezprostředně třeba, co je fakt nutné. Třeba právní pomoc pro lidi, kteří se nějakým způsobem ocitli v nouzi právě za své vlastenecké postoje. Jo? A já vám řeknu, že to vnímám velmi těžce, protože připomenu svůj že jo, svou anabázi s Úsvitem, který, pozor, to je třeba si uvědomit, který byl stejným výtvorem lidí kolem Hrdličky a Bárty jako později Okamura. Jo? Ne, že by Okamuru vodili Hrdlička a Bárta, ale přinejmenším to začalo nějakou spoluprací, nějakým financováním kampaně a tak nějakými nezhodami. A já jsem do té spolupráce s Úsvitem tehdy šel proto, a opravdu proto, že jsem opravdu věřil, že ty prostředky, které tady byly, budou regulérně použity na takové věci, jako je právní pomoc, budování klubu, budování spolku, mapování mešit a kebabáren a podobně. Jo? A že tahle ta činnost teprve vytvoří tu volební kampaň. Protože už nejsme v době, když se volby dají vyhrát billboardama. Ta doba už je bohužel za náma. Jo? Dneska se volby... Tady jsme trošičku v podobné situaci, jako byli obrozenci v 19. století. Jo? Dneska se ty volby a ta moc budou dát získat zase jenom prací drobnou. A v 19. století to byly sokolové a spolky umělců a divadla, ochotníci. Teď to bude zase asi něco jiného. Přece jenom 150 let uplynulo. Ale tím, v jakém je český národní život a evropský politický život marasu, tak tím jsme dost v podobné situaci jako to 19. století. A kdo chce tu moc, v tom dobrém smyslu, kdo chce jednou vládnout, musí prostě ukázat, že se o své lidi umí postarat. Ale takže to není, já Žarko chci peníze, možná taky, jo, do duše mu nevidím. Ale podstatné je, že pakliže má nějaká skupina prostě získat ten háček, tu kotvu v každém městečku a v každé obci, tak se musí chovat jako piráti, tak se musí chovat jako ANO, to znamená, musí svým lidem pomáhat. Takhle. Ale ano, to já celku chápu, pane docente. A svý lidi nejsou jenom straníci, jo? To je a jistě, to, jistě, samozřejmě. Jednoho důvodu. To jsou i ty, oni taky mají příznivce, ale jak pomáhat lidem, kteří, a to mě právě zaráží, neustále, to je den co den, do nich jenom kopají a dehonestují. To mě právě zarazilo. Proč? Rozumíte? To oni si říkají vlastenci a dělají tohle. Kdyby takhle se nechovali, no tak já nevím, já nejsem členem SPD ani a notabene někdy ve vedení, ale kdyby se takhle nechovali, tak by to eventuálně mohlo nějakým způsobem se ta rozvíjet spolupráce. Ale ta spolupráce přece není v tom, dejte mě na první místo, abych se dostal do parlamentu a dejte mi 100 000 měsíčně. Jo, ale to je ne, o té denní práce. Tady by právě mělo jít do podporu úplně jiného typu a úplně jiných lidí. Přesně jo? Tak. Ale zkrátka a dobře, pakliže tady není horká telefonní linka, kam se může obrátit každý, kdo bude předvolán na policii za keci na internetu a nedostane prostě advokáta, nebo aspoň kontakt na něho, tak ta strana nedělá svou práci. Dobré za podnět. Zkusím to vyjednat. Jo, tohle jsem zkoušel vyjednat s těmi úsvitáky, jo? Což byli lidi, kteří se s Okamurou posléze rozkmotřili, ale obávám se, že ta škola tam byla stejná. A tam bylo prostě peníze musí jít na volby, na volby, na volby. A nakonec na ně nešli, že jo? Tunelovalo se to ve velkém a jenom se honili aktivisti s nějakýma novinama a nedostali od strany ani na kafe. A, protože na tom se šetřilo, ale prostě na lidech se šetřit nemůže. Je to přesně tak, jestli pak víte, kam šla většina ukradených peněz z Úsvitu.
do soukromého letiště a letadla. No, jasně, na vracení prostě dluhů a podobně, to samozřejmě bohužel vím, ale ti lidi, kteří to tehdy takhle zvorali, tak už si politice neškrtnou, že jo? Ano, přesně tak. Takže bylo by velká škoda, kdyby prostě Okamura udělal tu samou chybu, kvůli které z toho, jo, se s tím Úsvitem rozkmotřil. Přesně tak, já si myslím, že se z toho poučil. Nicméně, pane docente, přetáhli jsme mojí vinou, já se omlouvám, ale... Tak v pořádku, já jsem za tu otázku samozřejmě hrozně rád a snad to posluchači přežili. Přežili. Já vám díky, že jste si na nás udělal čas. Moc se budu těšit 12. září na Velké dobré. Sám uvidíte, že to má skvělou atmosféru. Je to opravdové setkání vlastenců, kteří neočekávají funkci, neočekávají žádné prebendy, neočekávají žádné všimné, kteří to dělají čisté lásky k této zemi. A proto to setkání Svobodného rádia s těmi našimi posluchači, rodinou Svobodného rádia, je tak nádherné, což potvrzují všichni naši hosté, které tam chodí, i ti, kteří tam byli v loni poprvé. Super. Tak se budeme těšit. Tam si dáme pivo konečně. Jsme. Tak si dáme pivo, ano. Tak jo, díky moc a ať se vám daří. Díky, nashledanou. Nashledanou. Vážení přátelé, tak to bylo dnešní povídání s docentem Martinem Konvičkou. Jsem velice rád, že s nám počítá na 12. září na Velkou dobrou. Já doufám, že nám to Hamáček přes koronáč nezakáže. Já se s vámi taky loučím a teď si pustíme písničku od Jirky Korna a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to všechno. Přeji dobrou noc.